že na to reagovat. On má opravdu strašně málo armády. On díky tomu, že vlastně viděl ty kolosy, tak nepřidával další Baraxy, šel radši do techů Medivaců, které jsou i trochu později, než by měly být. A ten následující push vlastně bude těsně před Steamem, což je taky obrovská škoda pro něj. A hodně udělá velký damage. Mm-hmm. Takže můžeme pustit hru? Jdem. Tak jdeme. Frizzy se tady připravuje a bude tam mít spoustu zelotů. Myslíš, že to je dobrá volba? Určitě. S tím, co on tady vidí. On vidí, že před těmi bunkry nejsou žádné další budovy. Nejsou tam engineering bay, které by to blokovaly. V podstatě většina armády jsou mariňáci a pokud to hodí Guardian Shield a Force Field, tak ty zeloti tady udělají obrovský damage. V podstatě, kdyby tady měla stalkery, tak ty stalkové toho neudělají tolik. Ty zeloti naproti tomu zabijí jak ty bunkry, tak mariňáky, tak i SCVčka. Ty Force Field se mi moc nelíbí, ale Frazy ho zbytečně nechal opravovat von tyho ten poslední bunkr, kterému se teďka dokončil Steam a podaří se mu to jakž takž ubránit, ale za cenu ztráty hodně velkého počtu SCVček. Myslím, děláme, Frazy tam byl 13 SCVček. Jo. Přesně tak, tam byla ještě taky chyba u Vontyho to, že stáhnul muly, to nechcete. Pokud chcete opravovat, tak ty muly tam nechte. Samozřejmě já chápu, že pro ty slabší hráče je těžké vybrat jenom ty SCVčka, nicméně je to velice jednoduché, pokud vlastně kliknete na jednu SCVčku s pomocí CTRL, tak vyberete všechny SCVčka na té vaší obrazovce a můžete to dát na repair a nevybíráte ty muly, protože on jenom tím, že stáhnul ty dvě nebo tři muly, které tam měl, tak nejenom, že přišel o ty SCVčka, tak ale přišel o dalších 300, 400, 500 minerálů, které vůbec dřív nemusel. Určitě. Vlastně to SCVčko se pohybuje, takže ono je občas těžké otrefit dvojklikem. Takže jak jsi říkal, správně s tím kontrolem s CTRL a kliknout stačí na jedno a označí se všechny ty SCVčka. Tak. Velice se mi líbilo, že Frazy se po tom útoku stáhnul, nesnažil se to pushovat dál, přestože vlastně svého soupeře teoreticky mohl zabít, tak viděl, že se mu dokončil Steam a pokud se dokončí Steam, tak vaše kompozice zelot stalker bez upgradeu není tak dobrá. V podstatě soupeř, když se mu to podaří umikrovat, tak to může hodně rychle zabít a s pomocí medivaků už vůbec to vlastně ta kompozice medivek mariňáci maroudři se Steamem tak zabíjí tu kompozici, co měla Frazy, takže se mi strašně líbilo, že se stáhl. Vlastně bere si v tuto chvíli třetí bázi, protože věděl, že svému soupeři zabil hodně SCVček a bude ekonomicky teďka vepředu. Co by Frazy měl dělat s tím svým observerem vlastně v té bázi? My teďka vidíme, že on ho má vlastně nad tím mainem a snaží se tam poletovat, snaží se jakoby zjistit, jaký addony jsou na kterých budovách. A myslíš si, že by měl i třeba, teďka o ní přišel, ale myslíš si, že by měl třeba podívat se i na tu expu, která je jakoby nalevo od toho mainu Vantyho, jestli tam není třeba další expa? Já osobně bych buď to udělal druhého observera, ale on v tuto chvíli vyrábí kolosy, což chápu, že tady nechce obětovat čas na vyrábění těch kolosů, tak bych udělal možná radši zelota a jedním zelotem nebo jednou probou bych si tu lokaci, kterou tam vlastně Vonty má, bych si hlídal, aby tam nepoložil command centrum. A s tím observerem, kterého měl v hlavní bázi Vontyho, kterého ztratil, bych udělal přesně to, co udělal on, proletěl bych po tom souboji, vlastně, který byl u těch jeho bunkrů, bych proletěl bázi, podíval bych se, co soupeř má. A toho obsedla bych potom zaparkoval vlastně před tou naturálkou, mimo dosah té turetky, abych viděl, kdykoliv soupeř vyjde. Případně, když třeba se uvidíte občas, že naloaduje jednotky do medivaku, tak můžete očekávat drop. Ale teďka jsme viděli, že vlastně ten jeden drop zlikvidoval hodně dobře. Myslím, že to byl kvůli tomu zelotovi, který ho má teďka vlastně na druhý expě. On se tím zelotem spíše právě hlídá to, kdy Monty bude se snažit zabrat tu třetí bázi tady vpravo, kdy se bude snažit zničit ty kameny, což je velice pěkné. A právě tohoto zelota, jak má tady u té třetí, bych udělal ještě jedno a hlídal bych si tu vlevo, protože ta vlevo je v podstatě malou i lepší báze pro Montyho teďka, protože nemusí ničit ty kameny. Určitě. A je o trochu dále od Frazyho než ta jeho klasická třetí báze. Co se týká upgradeu, myslíš, že jsou pozdě, nebo vlastně máme už skoro 15 minutů za nějakých 30 vteřin? Myslíš, že jsou, je to pozdě, jo, nebo? Určitě jsou pozdě, ale ono to je vykompenzováno tím, že Frazy šel brzký push s 8 gatewayem. Tam je jasné, že on ty upgrady mít nemohl. Ale velice se mi líbí, že při tom, jak se sebral tu třetí bázi, tak si hodil Double Forge, věděl, že teďka jeho soupeř nepůjde rychlého puše, protože mu zabil jak armádu, tak SCVčka a snaží se tu svoji výhodu o hodně zlepšit, protože věděl, že je napředu v probách, armádu měl tak nějak stejnou zhruba a sebral si svoji třetí bázi, tak proč si u toho neudělal Double Forge a i ty upgrady. Teďka vidíme, že vlastně Frazy přidává čtvrtou bázi a chystá se na útok, což je asi nejlepší kombinace a dokonce ještě vidí to command centrum, který bude přilítávat na ty kameny.
On vlastně viděl, že ty kameny byly zničeny a skvěle udělal to, že nešel do tedy hlavního puše, ale pokusí se teďka zničit to command centrum, které teda s lepším mikrem by určitě měl zničit. Nejsem si jistý, jestli ho opravdu zničí. Vypadá to, že asi jo. No, tohle by on ty mohl chránit. Tady to s lepším mikrem určitě mohl zničit, tam zbytečně kolosové blokovali stalkery a sentry, aby se k tomu nedostali, tam stačily jedna, dvě rány stalkerů a to command centrum by tam bylo. Nicméně udělal velice pěkný damage, nestratil žádnou vlastně armádu, on ty se bál do toho souboje jít, denainul svému soupeři třetí bázi a přitom už si zabírá vlastně čtvrtou a techuje na Stormu, což kombinace kolosů a Stormy je v podstatě late game pro to se a nejsilnější kombinace, jakou může mít. Je lepší jakoby ty Stormy nebo přidat Archony, respektive podle čeho se má ten Protoss rozhodovat? Stormy jsou podle mého názoru efektivnější, nicméně stačí, abyste měli tak 4 Templáře nejlépe ve World Prismě. To je podle mého nejlepší, co můžete tak nějak s těmi Stormami mít, protože pokud těch Templářů máte 9, 10, tak mi věřte, že v těch soubojích je nevyužijete tolik, protože pokud soupeř většinou má ghosty, tak vy ty templáře neudržíte od sebe. V tom souboji ty templáře kliknete, ať jdou jedním směrem a oni se okamžitě grupnou k sobě. A jakmile je nemáte v té WordPrismě, tak stačí jedno, dvě EMP a vlastně všechny templáře vám soupeř jakoby neschopní, že nemůžou házet ty Stormy. Takže já doporučuji, abyste si, pokud to umíte, tak s tou WordPrismou je to ideální, 4 templáře do WordPrismy, zbytek na Archony nebo třeba 2-3 templáře mimo tu World Prismu a jenom na nějaké feedbacky nebo Stormy tak nějak osamocené. Nicméně ty Archoni jsou výborná jednotka, určitě jako tanky ke kolosům doporučuji, pokud už máte třeba s touto kompozicí, co tam teďka má a vlastně Prazy, tak kdyby měl místo ní, já nevím, dejme tomu 8 zelotů 4 Archony, tak by to byla obrovská, obrovská výhoda, protože ty Archoni potom strašně moc pomáhají v těch soubojích. Teďka vlastně vidíme, že tady je pár vikingů, podle čeho bych se měl jako proto orientovat. Vidím pár vikingů a mám 5 kolosů, on má třeba 8 vikingů. Měl bych se bát jít do toho útoku, nebo bych se měl spíš zaměřit jakoby na snipnutí stalkerama ty vikingy, nebo jo. Mám to poslat přes Ačko? Tady musím říct, že úplně skvěle to Frazy zahrál, protože viděl, že tam ty vikingové jsou nad tím klifem. Tak on vždycky jakoby vypadalo to, že zautočil, vynutil s tím, jakmile ty vikingové se přiblíží k okraji, tak se stáhnul a v podstatě v tu chvilku, co vikingové vystřelili, tak on tam blinknul a snipnul jednoho, dva, tři vikingy, což bylo úplně parádní, to se mi strašně líbilo a tohle to přesně byste měli dělat, měli byste si hlídat své kolosy, tak abyste do toho fightu šli s tím, že že víte, kde jsou vikingové a ve chvíli, kdy jde ten fight, tak svoji hlavní armádu posíláte přes Ačko, naklikáte Guardian Shieldy a Force Fieldy a svoje stalkery blinkujete pod vikingy. Tam potřebujete, abyste ty stalkery měli pod vikingy a snažíte se vlastně snipovat jednotlivé vikingy se stalkery. Chargeloti samozřejmě chargejí přes Ačko z kolosy a potom pokud máte WordPrismu se Stormy, tak házíte i mezi tím Stormy. Vidíme, že Frazy už jde s těma, s tou WordPrismu, s těma 4 High Templářema. Jak teďka vlastně proto spozná, že je na vrch? On přece jenom má 200 a má spoustu minerálů. Jak je teďka utrácet? Jakože mám to poslat přes Ačko nebo spíš si zabrat třeba půlku mapy a položit si další expu, protože Frazy si zabral a tak? No, pokud se dostanete na 200, tak jenom tady to asi dokončíme, ten fight, to bude asi finální fight. On tady v podstatě vidíte, že nadropoval ty asi ty templáři, to bylo teda doprostřed armády pod Turecku a ty templáři nehodili tolik Storm jako mohli, nicméně zahrál to velice pěkně, Frey si tam neudělal příliš v tomhle souboji. A abych to dopověděl, když se dostanete na 200 jako Protoss, tak první co chcete udělat, chcete si vybudovat větší infrastrukturu. Většinou se na tu 200 dostáváte s tím, že máte třeba tak nějak okolo 8 gateway, máte třeba jedno robo na dělání kolosů. A v tuhle chvilku, kdy doděláte 200, tak co chcete udělat je dokončit si tolik forček, které potřebujete. To znamená, pokud jste se na tu 200 dostali třeba s jednou, tak si určitě přidáte druhou, případně třetí, abyste dělali rychlejší upgrade. Samozřejmě také si přidáváte další, pokud už jste předtím šli kolosy, nebo pokud jste předtím šli teda templáře, tak si přidejte hodně Robotics Facility a Robotics Bay, protože potom, když máte tak 3 Robotics Facility, tak děláte ty kolosy po třech a výborně se to potom doplňuje. A určitě doporučuji přidávat i hodně gateway, což ve chvíli, kdy vlastně vy jste na maxování a jenom ty suroviny tak nějak vám tam leží, tak pokud máte těch gateway, on tady vlastně, když to spočítám, tak Frazy jich teďka má 14,
14, jestli tak, tak se vidím dobře, tak vlastně má 14 gateway a to je velice hezký počet. Určitě pokud se dostanete i dlouho na té 200, tak klidně 20, 22 gateway, protože pak v tom hlavním souboji nemusí jít všechno podle toho, jak chcete a můžete třeba celou tu armádu ztratit. Nicméně pokud byste měli nějakých 8, 10, 12 gateway, tak těmi dvěmi warpiny se vlastně neremaxujete. Uděláte si nějakých 50 supplies z těch warp gateů, pak uděláte 3 kolosy a je to nějakých 70, 60, 70 supply a nejste na tom maxu, protože máte 70 prop, jste pouze tak na 150 supply. Ale když máte těch warp gate vlastně nějakých okolo 20, tak ty dva warpiny udělají hodně velký. Ty dva warpiny udělají hodně velkou armádu a v podstatě můžete se okamžitě bránit po nějakých 20-30 vteřinách vašemu soupeři. Určitě hlavně nezapomínat otevírat ty gateway, protože teďka právě koukám na Frizio a ten tady no, má 6 gateway neotevřených. On má neotevřené, no. Asi se mu dovarpovali právě teď a pak by je otevřel, ale vlastně ty gateway se dají přes dvojité Včko, nebo podle toho, jak si to nabindujete, se dají označit všechny warp gatey a můžete jich mít třeba 30 a když nebudete mít otevřeno třeba 10, tak jak jsi říkal, dojde k té situaci a namaxuješ si nebo remaxneš si prostě 50 supply a nedojde ti, že máš gateway zavřený. Musím říct, že ještě tady zmíním jeden fakt, který dělá Phase velice pěkně, to teďka začínají protosové dělat a mně se to taky hodně líbí. Vlastně ve chvíli, když už takhle jste na hodně bázích, jste tak nějak na té 200, nemáte za co utrácet ty minerály moc, tak stavíte kanóny na svých vzdálenějších bázích. On teda to trochu přehnal, těch kanónů stavil opravdu hodně. Vlastně na každé z těch bázích má 6 až 6, 8 kanónů. A to je trochu moc možná, tam bych doporučil tak 3, 4. Ale ještě se mi k tomu líbí ten jeden High Templář, který vlastně na té bázi, sám High Templář s kanóny může ubránit tu bázi, protože když vám tam přiletí medivek, tak ten medivek většinou má hodně energie. Takže buď to můžete snipovat feedbackem a pokud vidíte, že ho nesnipnete tím feedbackem, tak si počkáte, než tu armádu vyloží a hodí Stormu. Spolu s těmi kanóny, které tam budete mít, tak pokud by to nezabilo ten samotný drop, což většinou se stane, tak vlastně můžete dovarpovat jednoho, dva, tři zeloty a okamžitě to ubrání ten drop a je to velice jednoduché. Takže určitě tady to stavění kanónů a templářů se mi strašně líbí v té late game. Určitě je to skvělý. Na druhou stranu musíš si to všimnout. Tak, musíte si toho všimnout. Nejlépe je mít toho templáře tak nějak u Nexusu mezi těmi kanóny, aby vám to ten teran nemohl snajpnout, nemít ho nikde na kraji. A on v podstatě, jakmile začne vykládat, tak vám začne střílet do věcí a v tu chvilku okamžitě vám hodí warning a vy se tam podíváte, vidíte, že tam máte toho templáře, takže buď to hodíte Stormu nebo feedback. To už je na tom, kolik má ten medivek energie. Je zbytečné házet ten feedback, pokud ten medivek má třeba 50 až 100 energie, tak je to úplně zbytečný, protože vy třeba jako feedback nete ten medivek, ale vlastně ta armáda je neporušená. To už je lepší hodit tu Stormu, protože tím zabijete jak ten medivek, tak tu armádu a ta armáda je to důležitý. Ten medivek vlastně se snažíte stajknout potom navorpovanými stalkery. Vidíme ještě tady ten drop, který Frizi ubránil dobře, má tam vlastně ještě 3 stalkery. Teďka po skončení toho replaye tady vlastně tohle z toho dočistí. Co by si vytknul vlastně Frizi mu po skončení tohle z toho replaye? Co mohl zahrát líp, respektive mohl tu hru ukončit už dřív? Teoreticky mohl ukončit tím, že by pokračoval v tom pushi, nicméně mi se líbilo, že se stáhnul. Ten push neproběhl tak, jak chtěl, on vlastně ty forcefieldy nehodil tak dobře. Ty SCVčka se dostaly těm bunkrům a ten jeden bunkr opravovali v podstatě 10 SCVček opravoval ten bunkr, to by se určitě nemělo stát s tím počtem sentry, co on měl. On to měl odforcefieldovat vlastně celé a pomocí těch zelotů to vlastně zabít, protože tu chviličku měl on ty pouze Draxy a stavil teprve Starport, takže on s tou svojí produkcí 8 gateů to mohl bez problémů zabít, kdyby to zahrál trochu létem. Už nicméně s tím, jak to zahrál, tak vlastně pak se musel stáhnout, protože se dokončil soupeřově s tým a už přelétali první medivěky, takže se pěkně stáhnul. Ale co bych mu hlavně vyčetl, tak to bylo na začátku hry, kdy on hrál strašně naslepo. On vůbec nevěděl, co se děje, měl akorát zelota u té Zelnagy a šel vlastně one gate do roba a teprve pak přidával ty gatey strašně pozdě. To se mi vůbec nelíbilo, tam je potřeba opravdu poslat buď to zlota nebo probu takhle bokem a vlastně naskautovat, jestli ten soupeř opravdu má tu expanzi nebo nemá, protože někteří terani, zejména na té vyšší úrovni potom, tak už staví třeba i fake bunker dopředu a ten bunker, když je naplněný marňáky, tak vy ani neprojedete s tou probou a vlastně neuvidíte, jestli tam vzadu je to command centrum nebo ne.
A tak když třeba pošlete zelota takhle ze strany, tak ten zelot tam pronikne, sice je to o 50 minerálů víc, nicméně na 100% uvidíte, jestli tam je to command centrum nebo kolik má mariňáků a tak dále. Takže tady to se mi vůbec nelíbilo ten začátek, kdy vlastně on nevěděl, co soupeř jde, a to doufám, že trošičku zlepší. On to je vlastně naslepo. On to je hodně